Měl jsi nějaký předobraz toho, jak by vlastně měl ten program vypadat, nebo jakým způsobem jako bys tu instituci chtěl vést, když jsi tady nastupoval? Ano, tak to jsem právě čekal, na to, jak se na to zeptáš. Jakoby obsahově, myslím. Ano, určitě. Tak já myslím, že jako jednak určitě samozřejmě důležitý nějakým způsobem existovat v tom lokálním kontextu. Ten lokální kontext je tady jasně daný. My jsme v podstatě jedno ze 4 uměleckých center tady v Praze. Ty ostatní 3 jsou jako Transit Display, Meet Factory a Docs. Já myslím si, že v tomto pořadí, kterým se vyjmenoval, jsou zároveň jakoby, dejme tomu, pokrývají to spektrum od toho nejvíc umění, pro tu největší jako instrumentalizaci toho umění. No? To znamená, my se nějak jakoby způsobem zrazujeme mezi ně. Já myslím, že máme asi blíž k tomu Transit Display než na jedné straně a Meet Factory na druhý než Docsu obecně. Ale asi spíš v tom, že jakoby pořád děláme to umění, který je nějaký jako research, který je nějaký výzkum, to znamená nějaké experimenty. Není pro nás jako primárně důležitý to, aby tady byl nějaký počty návštěvníků, nebo ty lidi jakoby tomu porozuměli, s tím, že tak vůbec jako nesouhlasím, že by tomu měli porozumět, to znamená nějakým způsobem zažít spíš to umění. Jo? Ale nejsme nějakým způsobem prostě vyprofilovaný na určitý druh umění, jako je třeba transit právě. Jo? To znamená, Futura od začátku jakoby byla vyprofilovaná, tak je snažila pokrývat. Když je to samozřejmě jako marná snaha, tak se pořád snažíme nějakým způsobem pokrývat to spektrum těch jako uměleckých přístupů, které nějakým způsobem v současnosti existují. A pak samozřejmě, jako co je taky symptomatický pro tuto instituci, je, že když ona otevřela, tak tady žádný z těch dalších 3 art center nebylo a nebyla tady většina těch jako institucí nebo projektů a jiných galerií, které vůbec tady dneska fungují. A nějakým způsobem, že vznikla proto, aby zaplnila tohleto institucionální vákuum, který tady je určitý míry pořád jakoby je. Takže my taky nějakým svým způsobem se myslím neustále pořád látáme tyhle ty díry, které tady vznikají, vzhledem k tomu, že tady není doposavat, že nějaký muzeum současné umění, že třeba Národní galerie funguje určitým způsobem, ale ne pořád profesionálně, standardním podle mého názoru, jak funguje Galerie hlavního města Prahy a tak dále. Takže z tohoto titulu se třeba víc jakoby soustředíme na tu lokální scénu dneska, hlavně na ty starší umělce, jo, na výstavy, které jsou svým způsobem jakoby retrospektivní, ale samozřejmě nejsou schopný vzhledem k těm našim finančním možnostem tu práci toho umělce kontextualizovat do takovými, jak by to udělala ta instituce. Ale máme na to jakoby ten prostor. Jo, to znamená, můžeme prezentovat tu práci té veřejnosti v tom prostoru, který je velký pořád tady v tom jakoby kontextu. Jo. A pak taky stále, i když jako možná už ne tolik, ta Futura vznikla, Alberto tu Futuru založil s tím, že měla sem přivést to zahraniční umění, protože v té době tady vlastně žádný zahraniční umění jako nebylo vůbec. Tak to jakoby děláme pořád, ale už s nějakým jakoby víc výběrovýma přehledama. Cíl není přinést to zahraniční umění, ale určitý zahraniční umění, který buď je v nějakém jakoby kontextu napojený na tu místní scénu, snažíme se taky soustředit na tu centrálně východní Evropu, dejme tomu, a nebo prostě nějakým způsobem má něco jakoby co říct, jo? To znamená, by to být víc vybíraný, si myslím. Teďka to nějak budu parafrázovat, si teďka říkal, že ty diváci vlastně nemusí ty výstavy rozumět, měli by ji prožít spíš. A když teďka jakoby odhledneme od pozice kurátora, dramaturga, tady instituce Futury, a zobecníme to vůbec jakoby na tvoji kurátorskou činnost i třeba někde vlastně v jiných institucích, zahraničích a tak dál, tak jakoby přemýšlíš o tom publiku nějakým způsobem dopředu? Máš třeba řekněme nějakého jako v uvozovkách toho ideálního jako diváka, kterýho si představuješ, a pokud ano, tak jestli bys ho mohl nějak popsat? Asi ne, asi to bude znít arrogantně. Ale asi ne, jakoby, jo. Já mám takovou zkušenost, která mě asi ovlivnila, to někdy před 10 lety třeba jsem byl s jedním známým v Národní galerii se podívat na tu stálou výstavu. A teda ten člověk nemá vůbec jako žádný vzdělání absolutně, ani myslím si, že mám moc jako ponětí o tom, co to znamená to 20. století, potažmo 19. A vlastně ty jeho postřehy byly si myslím mnohem, jakoby, hlubší než ty moje, kdy já už to jako automaticky nějakým způsobem nejsem schopen nekategorizovat, že když je tam ta fialová, že to je ta secese a tak dále. Jo? Takže ty výstavy jako prostě určitě nepočítají s nějakým ideálním divákem, spíš kladou dost nějaký jako velký nárok na tu otevřenost. Jo? Právě tím, že já jako velmi často, no v podstatě téměř nikdy, se nesnažím nějakým způsobem jako verbalizovat to, co to umění je, protože s tím vlastně ani úplně
tak nesouhlasím, že by to tak mělo být. Snažím se spíš jakoby navádět ty diváky nějakýma jinýma způsobem, ať už tou scénografií, tím výběrem děl, nebo i tím textem, který ale není nikdy explicitní k tomu, aby to jakoby nějakým způsobem zažili, tu zkušenost. Jo? Protože prostě já si myslím, že to výtvarné umění je určitě nějaká věda, jo? V tom smyslu, že je to jako ucelená oblast nějakého lidského snažení. Jo? Ale která produkuje vědění. Ale to vědění není prostě to pozitivistický, exaktní, kvantifikovatelný vědění. A to znamená, ani ty teoretici nebo historici umění by se neměli k němu stahovat tímhletím způsobem. Jo? To jako neznamená samozřejmě to, že jako by to třeba nešlo nějakým způsobem vyjádřit slovy, ale jako možná spíš to jde oklikou lépe než explicitně. Jo? Takže já samozřejmě nějakým způsobem doufám, že ty diváci budou schopni jako zažít nebo jako pochopit, a to je se špatný slovo, že se dostane k tomu ráciu, kterýmu bych já jako se vyhnul. Jo? Možná spíš jako intuitivně pocítit to, co jako já se snažím sdělit v těch výstavách. Ty výstavy nejsou jako jedna z věcí, kvůli které já se tak jako možná vymezuju, když to asi zní jako arrogantně a vyzývavě, je, že jako by ty výstavy, které dělám, jako nejsou tematický. Jo? Já se prostě vymezuju vůči tomu tématu. A nejsou jakoby ani ilustrativní. Jo? To znamená, není to tak, jako pořád si myslím, že aspoň tady v České republice většina kurátorů pracuje tak, že má nějakou tezi a pak se jakoby snaží najít nějaký díla k ní. Jo? A já se spíš jakoby snažím, nebo vlastně nesnažím, ono to přichází většinou samo, jakoby vycházet z těch děl. To znamená, mám nějaký díla, který mě jakoby zajímají, někdy je to třeba jenom jedno. A pak od toho kolo jako nějakým způsobem se skupuju ty další věci. Jo? To může být třeba jako příklad té poslední výstavy vlastně v Karlín Studios, Prelimi na Ryse dnes. Tak tam jako zásadním tím prvním dílem, který jako určilo tu výstavu, je to video umělce, který se jmenuje Jasper Spicero, který má jako specifickou jakoby atmosféru, která jakoby odkazuje na nějaký různý témata, který by se daly vyjádřit, jako je určitě tak smutek, jako mládí, prázdnota, ale zároveň jakoby nějaká jako velmi specifická něco, co jsme měli jako cinematickou senzitivitou, kterou si myslím, že všichni máme, protože jsme jakoby vyrostli na těch filmech, na těch obrazech a máme jakoby velmi výrazný porozumění něčemu, co jako žánr, si myslím. Jo? Jsme schopni neustále jako velmi spontánně a sofistikovaně dekodovat ty sdělení. Jo? I co se týče třeba módy, jako okamžitě jo, všechno nějakým způsobem historicky začlenujeme. Jo? A tak okolo toho díla potom já vytvářím nějaké uskupení těch jakoby ostatních děl, který by ho měl jako následovat a rozvíjet v určitých ohledech. Jo? Ale tím toho součástí je i ten prostor samozřejmě. Jo, ten prostor není jakoby jenom prostor pro ty díla, ale je součástí té celkové situace, která je spíš jako možná nějakou scenografií určitou, jo, která vytváří nějakou situaci scenografickou, do které ten díl jakoby vstupuje a měla by být nabitá těma emocema a připravovat k němu k nějaké jako činnosti. To jako neznamená, že by tam nějakým způsobem performovat. Jo, spíš je to prostě o tom, že to je spíš nějaká scenografie. Takže i tady v tom případě jako bylo samozřejmě jako ten prostor toho bývalého skladu v tom Karlín Studios, který má taky nějakou určitou jasnou atmosféru, je součástí potom té celkové situace. Jo? Protože mě třeba jako vlastně moc jako nezajímá ta bílá kostka, ani si nemyslím, jako, že to je, nebo mě možná zajímá právě jenom z hlediska toho jistý jako demagogie, kterou představuje. Ale jinak mi přijde mnohem zajímavější pracovat právě s těmi jinými prostory, které právě jako nejsou neutrální, protože jako nic není neutrální. Všechno má nějaký styl vždycky. Jo? No a pak jde o to nějakým způsobem jako posunout, že jo, i v tom názvu, v té výstavě, v tom textu, který by se měl opět jakoby nějak stranou jakoby snažit jakoby tématizovat nebo spíš zviditelňovat jakoby to, co tam je. Jo. Já si jako fakt myslím, že souhlasím třeba s tím, jako, co říkala Anna Daučíková, že jako umění je ta vizualizace toho neviditelného. Jo. A tak já si myslím, že i ty výstavy by měly být vizualizací toho neviditelného. Že by to nemělo být tak, že ty díla ilustrují ty výstavy, ale spíš jako, že ty výstavy ilustrují ty díla. Jo, to znamená, všechno v té výstavě mělo nějakým způsobem vycházet z těch postupů, postojů a mechanismů, které jsou jako v těch dílech nějakým způsobem obsaženy. Hmm. Já jsem třeba četla v rámci té výstavy, o které ty mluvíš, o recenzi, ve které Tereza Hrušová, myslím, říkala, že vlastně asi tam nepoužíval popisky a že má pocit toho kolektivního autorství. A mám pocit, že vlastně v souvislosti s tvým jménem se často zmiňuje vlastně nějaké smívání role kurátora nebo umělce, že jako by tam
aktivně participuješ, tak jestli vědomě s tím nějak pracuješ právě s tím svým vkladem do té výstavy, nebo... Ano, určitě, já naprosto si myslím a tvrdím to otevřeně, i když samozřejmě s nadsázkou ironii, jako to, která tam vždycky je přítomná, že já jsem taky umělec. Já myslím, že jako kurátor je určitě umělec a možná je lepší, když si to takový přizná dopředu a bude se potom chovat s tím samým respektem, jaký má k sobě k těm ostatním umělcům. Myslím, že ten problém, který tady je trošku, že ty kurátoři, jak se jakoby cítí někde jinde a jak je taky ta jejich pozice jiná v tom, že ta moc, kterou získávají, přichází jakoby dříve, jo, než u těch umělců. Jo, ten kurátor vystupuje z nějaký pozice moci trošku. Tak možná tohle to by jakoby pomohlo, si myslím. Jo, takže určitě. A já taky naprosto říkám, a i ty umělci si toho třeba na této výstavě všimli, Martin Kolář mi říkal, že ty věci jako manipulují. Jako samozřejmě, že manipulují. Já myslím, že jako všichni manipulují. A já naopak jako intencionálně a vědomě manipuluju jako o tolik více, aby ta manipulace tam byla jako zřejmá. Jo? Protože to je možná jako je pro mě jediný způsob, jak se jí jako zbavit, nebo jak s ní pracovat. Že ji natolik jako extrapoluju, že prostě každému musí být jasný, že to tak není. Jako, jo? To je můj jako zásadní problém od začátku, samozřejmě tenhle ten jako vztah celku a části a to, jakým způsobem podsouváme nějaké čtení. Jo? Protože já taky vlastně jako nikdy jako nepracuju v tomhle tom objektivním slova smyslu nikdy nepostuluji nějaký tendence nebo fenomény nebo jo, něco takového, že bych říkal, že probíhá něco v tom umění. A pokud to dělám, tak to dělám vždycky jako ironicky spíš. Jo. Co já o čem mluvím, jsou spíš jako nějaký archetypální jakoby, situace. Jo. Protože mi zase přijde, že to je jako u toho živého umění, i když to samozřejmě jako důležitý, protože všichni lidi prostě potřebují nějaký kategorie, aby se mohli jako v té různorodosti nesnesitelně toho světa orientovat, tak jako já bych tomu spíš jako se vyhnul, abych tvrdil o tom, že tady je nějaký podpost internet, nebo jo, mě ty všechny kategorie přijde jako dost problematický a ty výstavy, které právě se snaží jako tvrdit existenci těch tendencí, tak je přijde hodně problematický. Takže já myslím, že to tam může být ale jiným způsobem jakoby v tom přítomný. Takže jakoby určitě, říkám, jako myslím, že kurátoři by měli ty díla víc manipulovat a měli by se chovat víc umělečtěji a bylo by to všechno jako vlastně nakonec pro všechny příjemnější. No a vlastně se dotýkáme se nějakého paradoxu, který si myslím, že může jakoby fungovat, ale ještě možná bych to jakoby chtěla rozebrat, když na jedné straně mluvíš o tom, že je potřeba vycházet vlastně z těch samotných děl, že všechno by mělo nějakým způsobem navazovat na to, co už v těch dílech jako je vlastně přítomný a to jakoby zasilovat. Na druhé straně je ta manipulace, tak jakoby, jestli by si mohl nějak vlastně zase třeba na nějakém konkrétním příkladě popsat, jak vlastně tyhle ty zdánlivě protichůdný jako procesy můžou fungovat dohromady. To je asi otázka intuice. Jo, já myslím, že taky prostě kurátorství je prostě něco, jako co se tak úplně nedá naučit. Vy můžete tady jako, jo, dělat nějakou sérii, nějakou jako instrukcí, který já jsem schopen těm lidem předat. To znamená snažit se o to, aby ty výstavy vlastně nebyly ani jako moc vágní, ale ani moc konkrétní. A to je přesně ten problém, jako co to jako znamená. Jo. Aby to nebyly ty klobouky, že jeden je fialový, jeden je s kožešinou, jeden je zelený, ale jsou to všechno klobouky. Ale aby ta výstava jako se nerozpadla prostě do nějakého totálně jako fragmentu, kdy ty věci vůbec nemají jako nic společného. Mimo to, že teda jsou jako v tom jednom prostoru. No, takže to je jako asi spíš otázka té intuice. Já jsem jako v průběhu, dejme tomu, jako toho, těch několika let, co se tomu věnuju, jako prošel různýma postupama, které jsem jako se snažil to aplikovat. Zpočátku, a to je třeba nějaké jako dědictví, které je tady přítomné, například si myslím třeba v případě Václava Magida, který s tím tím pracoval taky, jo? Je jako vybrat si nějaký téma, který je prostě jako otevřeně absurdní. Jo? Já myslím, že třeba v případě toho jeho současného českého kubismu, což je výstava, jako před kolika lety proběhla, tak tam to bylo ale právě jako moc absurdní. Jo? Takže já jsem třeba v roce 2017 udělal tuto výstavu, která jsem měl jako monochrom, ale která byla jako o monochromu, ale v podstatě jako nebylo to o tom klasickém monochromu, kterým všichni chápeme jako nějakou jednobarevnou malbu, jo? Ale bylo to spíš v určitém jako momentu chybění. To znamená zase jako to hraní si s těma škatulkama, s těma kategoriemi, které tam jako prostě očividně, jo? Očividně myslím jako oči, nejsou přítomný v těch dílech, potom může jako právě zdůraznit jako jiný. Jo? Ale se to zase taky hraje právě s tím, že vlastně ta absence vždycky jako něco zdůrazňuje, že to vždycky tam mezi to, ta absence jako prostě existuje jenom díky té očekávání tu přítomnosti. No.
A pak si myslím, že se to možná někam jako posunulo v těch aspoň posledních jako výstavách k tomu, že já fakt jako dělám spíš těch už ty scénografie, no, nějakým způsobem. Jak ta výstava, dvě výstavy v těch českých centrech, typografie v Rotterdamu a liturgie v Paříži, jsou v podstatě jakoby v první řadě nějakýma scénografiema, architekturama nebo něčím, co existuje v tom prostoru, kdy ty díla jakoby vytvářejí to prostředí. No. Ale nějakým způsobem já právě jako tohle to je samozřejmě jako těžko obhájit nějak jakoby verbálně nebo racionálně, nějakým způsobem tenhle ten jakoby tu kontradikci, kterou ty si potrhl. Já myslím, že ta kontradikce tam právě naopak jako musí být vždycky přítomná a důležitá. Já se naopak snažím, aby ty výstavy měly vždycky nějaký element, který je kontradikční. Jo. A taky, aby tam právě byl ten element toho humoru a té ironie. Jo. Že to prostě nemyslím vážně. Já to myslím tak vážně, až to jako nemůže nikdo věřit, protože si podobně myslím, že v dnešní době jako není možné nic říct vážně bez toho, aniž by tam byla nějaká špetka té ironie. A že vlastně je zase jenom v tomhletom okruhu, kdy já píšu ten dopis těm korinským, vždycky, který je jako hrozně jako vyzývavý, manifestní a tak dále, že tomu jako nikdo nemůže věřit, to samozřejmě přehnaný. A ta pravda je prostě někde jako mezi tím, jo, v tomhletom jakoby setkání. Ale nejsem jakoby schopen ty to samozřejmě obhájit mimo tu existenci té výstavy. Můžu se ještě zeptat jako na ten moment ironie, o kterém mluvíš vlastně jakoby, a čím se tam manifestuje, ty vemeš, jako protože spoustu lidí by vlastně to, co děláš, nebo jako určitě by se tam dala najít nějaká jakoby specificko-filozofická teorie, linie, kterou ty následuješ a pro spoustu lidí by to mohlo být nějakým způsobem jako trendsettering, tak čím vlastně jako ty tu ironii tam jakoby podporuješ, jako víš, že co tam není, jako čím to podkopáváš, jakoby. Tak. Právě jakoby tou dogmatičností těch tvrzení. Jo. Já třeba v tom, jako, zase, když se vrátíme k té liturgii, tak tam ten text jako začíná tím, že umění je náboženství. Jo. A já si to jakoby myslím vlastně, ale samozřejmě jako, je to spíš v rámci nějakého třetího čtení. Jo. Náboženství existuje nejdřív jako nějaký dogma, pak jsme ho všichni podkopali a dneska vlastně se k němu možná na něj díváme jakoby z té pozice dialektický jakoby toho třetího čtení, kdy už jako něco jsme odmítli, jo? Něco jako třeba s rodičem, já jsem prostě musel poslat své rodiče do háje a jako nebo potom prvním jako jejich naprosto bezbřehým oceňování jsem mi v pubertě poslal do háje, abych jako měl nějaký realističtější obraz někde mezi těma dvěma. To je pořád ta hegelianská dialektika, že jo? V podstatě teze, antiteze, synteze, který se moc jako nedá zbavit, si myslím, ani v dnešní době, jo? Takže právě jakoby ta ironie je v tom, že jako já to nemyslím tak úplně vážně samozřejmě, já netvrdím, že umění je náboženství, ale svým způsobem jakoby je, jo? Protože samozřejmě vyčleňuje z té společnosti a dává mě do skupiny nějakých lidí, který mají podobný světonázor na ten svět, jo? Ale je to určitým způsobem nadsázka spíš, jakoby, jo? Možná správnější slovo je nadsázka. Jo? A ta ironie je potom, že jo, další příklad může být třeba u té výstavy, kterou jsem měl ve Vídni, já jsem měl tak Café Flash, tak tam už samozřejmě jako ten název je jako přehnaný, že jo, jo, a celá ta architektura toho jako nočního klubu, kterou jsem tam jako vybudoval, ale jenom z těch děl, což je samozřejmě ta limitace, kterou já vždycky následuju, že já tam nepřidávám nic jiného, než to, co v tom prostoru už jako by je a ty díla samotný, jo, já vlastně nepracuji s žádnýma dalšíma elementama, to je jako by pro mě ten hlavní limit, který mi přijde jako zajímavý na tom, jako snažit se poskládat něco z něčeho, co jste nevytvořili vy. No, to je taky ten, to napětí tam samozřejmě, že vy máte samozřejmě ty elementy stavební, který nemáte pod kontrolou. Máte pod kontrolou ten výsledek. A ta estetika je tam samozřejmě prostě zase taky přehnaná. Že jo? Jo? V tom seskupení těch věcí. Ty věci jsou si vlastně až taky podobné, že jsou jakoby rozdílný, si myslím. Jo? To je asi prostě určitá snaha napínání jako některých těch jako elementů na té výstavě, tak aby to umožnilo nějakou jako koexistenci těch věcí. Jo? Ale já nevím, ty si myslíš, že to je nějaký trendsetting? Já jsem to vůbec také neuvažoval o tom někdy. Tak v momentě vlastně, kdy většina těch posledních výstav se zabývá prostě něčím, jako, co je hojně reflektované, jako třeba
post-internet nebo objektově orientovaná ontologie, tak samozřejmě se tam jako tohle čtení nabízí. A vlastně je těžký určit, jako do jaké míry jako ty to bereš ironicky, nebo do jaké míry. Tak to je přesně to, co jsem připravil. No, no. Jako já bych nechtěl, aby to právě, protože to, já myslím, že to právě ta jediná jako síla toho umění spočívá v té nejistotě. Jo, já myslím, že ve všechny díle, které mě někam posunuli nebo mě zaujali, tam spočívaly právě v tom, že je tam ta nejistota. Ale nejistota ani v tom, jestli třeba se mi to líbí, nebo jestli to mě tam úplně nesnáším. Jo? Nejistota v tom, že nevím, jako, co to vlastně znamená. A to je to jediné, co to umění může jako, je podrývat. Ne? Vlastně, jo? Nějakým způsobem ty jistoty, kterými máme. Tu normativitu, která mě prostě ubíjí jako od začátku, že lidi prostě dělají jako ty věci jenom protože se to tak jako dělá nějakým způsobem. A tím zase já nechci jako říkat, že by měli většině žít autentickým životem jako jo, a jít bojovat, já nevím, někam, jo, jako gerila, nebo já nevím, jo. To je taky nesmysl samozřejmě, ale spíš nějakým způsobem se snažit tyhle ty věci neustále jako v nějakých kolotočích, cirkulárních pohybech jako reflektovat a pohrávat si s nima tak, aby se ukázaly třeba jako rozdílní ty strany. A určitě to reflektuju, protože co mě jako zajímá, je taky ta historie, že jo, samozřejmě. Mě zajímá ten moment toho zastarávání a ten moment jakoby toho diletantismu, no, který se v tom umění, jako umění je svým způsobem jako tím diletantismem, který neustále nasává různý jako elementy, ale nezachází s nima vlastně do hloubky, ale spíš povrchně, a což může být jako zajímavý, celý český kubismus je vlastně diletantismem, ne, a je jako super, že jo, prostě. Tak podobně to s tomu, s tou objektově orientovou ontologií, jo. To je taky něco, nikdo vlastně moc neví, jako co to znamená, že jo? Jo? Právě zajímalo, jako jestli s tím pracuješ nějak specificky, možná v českém prostředí, kde vlastně ta nevědomost je úplně, je možná ještě větší, než já jako nevím, v tom. Nebuď. A možná umožňuje jakoby i větší míru té ironie. Ano, nebuďme zase takový flagelanti, já myslím, že to jako není tady horší, než to je někde jinde. Aspoň zase možná tenhle ten jako dogmatismus toho diskurzu není tady tak jako pervazivní, že ty lidi tomu vlastně nerozumějí pořádně, tak a není to tady tak rozšířený, zase když právě budete v tom Londýně, tak tam všichni vám řeknou ty samý jako bláboli, který jako vlastně někde jako jo, který tam cirkulujou a mě to je vlastně, co mě obecně jako štve úplně nejvíc, ty floskule, ne? Ta existence těch floskulí, která vlastně taky pomáhá těm lidem se orientovat a fungovat, ale to, že si něco řekneme, co už jako oba známe, jo? Jo, taky třeba to může být i jako práce tě nemůže jenom bavit, ne? Tak, no, taky jako věčný pravdy, který vlastně jako nějakým způsobem potvrzují tu platnost toho systému, tak to je něco podobného i v tomhletom, že jo? Tak já bych neříkal, že nemyslím, že to tady tak je. Jako je to určitě tak, že to sem jako dochází možná později, ale zase ta mutace může jako zajímavější někdy, si myslím, je právě jako jiných. Já bych to neviděl zase tak hrozně, jo? Tam jde spíš o to, jako ten problém je spíš, že my pořád tady oscilujeme, jako ne? Mezi tou jako lokální autenticitou a tou snahou imitovat ty západní jakoby proudy. Jo? A my jsme prostě pořád v těch jako oscilaci neustále. Jo? Jako kam vlastně, co máme dělat, kam patříme, jako co s tím dál. Jo? Ale jako, možná je to zase dobře právě. Jo? Jako pro mě ten problém je, jak kamkoliv já přijedu, tak jako první věc, kterou se mě to vždycky zeptá, jako odkud seš. Je zajímavý, do jaký míry v dnešní době tyhle ty věci jsou vlastně platný. Já řeknu, že jsem jako z České republiky a všichni už si tam udělají ten rám s tím pivem a s tím sepem a kladivem, já nevím, barokní, jo, a tak dále a prostě na to koukají takhle, kde by to bylo tak důležitý. Že to pořád je vlastně jakoby důležitý. Jo. A tak je proto taky zajímavý s tím jakoby pracovat, že my myslím, že i historicky jako naše země je prostě vždycky na tom pomezí a nikdy nebude ani tam a teďka jdem o to, co s tím jakoby dál. Problém je, že my vždycky jako spadneme buď tam, anebo tam. Jo. Teďka si myslím, že poslední nebo spíš padáme na ten západ a snažíme se dělat tady ty imitace. No, ale to je něco, co taky v Polsku znají velmi dobře, že jo, a tak dále to není jako... Ale zase je tady prostě zase na druhou stranu tady pořád fakt jako spousta skvělých umělců, jo, si myslím. A vlastně jako čím starší jsem, tak tím víc jich vidím, než předtím možné. Jo, když mi vyberete na základ nějakého algoritmu nějakou skupinu umělců, já můžu pracovat s kýmkoliv. Já myslím, že taky tou rolí toho kurátora je jakoby najít to dobrý v tom, jo, a nejenom si vybírat jako to potvrzený. A že tím hlavním jako vůbec problémem toho umění v dnešní době je ten konformismus. Jakoby, jo? Že vlastně většina institucí a kurátorů funguje jenom na základě jako potvrzování již potvrzeného. Jo? Takže i mojí pozicí je hlavně v těch malých výstavách, které tak jako čistě z praktického ohledu jako nemají rozpočty, nemají nic, tak já se snažím právě pracovat jako s těmi úplně nejmladšími lidmi nebo lidmi, kteří vlastně nemají, jo? Nebo kteří nějakým způsobem náhodně potkám. Jo? Vůbec i s tou jako přirozenou trajektorií toho. A potom to nějakým způsobem nacházet, ale já bych nevím, no. Já myslím, že tyhle
tyhle ty věci jsou jakoby přítomný, o kterých ty mluvíš, a právě proto není nutný je víc jako zpřítomňovat. Možná s tím nějak jenom trošku jako naťukávat v nějakých jako zase asociačních ohledech.